Krásný víkend. Sebeuvědomění. Čím více si na víkend navodíme ten pocit, že moc dobře víme, kdo jsme a kam kráčíme, tím lépe pro nás. Protože se tady mohou dít zázraky. Až mám skoro pocit, že někdo si odnese první drahokam celého ledna, který rozhodně nebyl jednoduchý, nebylo jednoduché ho získat. Protože nás ten leden přesně postavil před to, co je hlavní téma roku. Pro každého jinak samozřejmě. Ale víme, kde máme úkoly, kde máme rozkvétat, kde máme pěstovat, kde máme něco prorýt. Víme, kde máme stavět nebo opravovat hranice. Víme, kde máme sázet stromy a nechat rozkvést květiny. Jako je to takový ideální čas, kdy si můžeme sednout a rozložit si před sebou takovou tu mapu svého života a svých plánů. A zdá se, že celkem jasně uvidíme, kde co je. To je velký dar, řekla bych, a neotvírá se úplně po každé a takhle hezky na konci ledna ideál. A tak možná je to víkend skvělý pro pěstování vztahů, na kterých vám záleží. Komunikujme, pišme, volejme si, buďme sví a dávejme výživu tam, kde ji dávat chceme. Schánějme mezi lidmi to, co potřebujeme, protože i my možná jsme pro někoho velmi potřební v tuhle chvíli. Nechme se vést a třeba napadne-li nás někdo, ozvěme se mu. Nacítíme-li se co nejvíce na sebe a svět kolem nás, tím lépe nám bude, úplně jak přijímač a vysílač zároveň. A řekněme, že i kdyby tohle naladění nepřineslo nikomu nic dobrého, tak my si u něj dokonale odpočineme. Dalo by se říci, že vyzývám k tomu, abychom si tento víkend odpočinuli právě tak, jak nám to přijde. A možná to bude odpočinek netypický, takový, který jsme dlouho nedělali, nebo takový, který jsme si dlouho zakazovali. S tak hlubokým propojením se mezi námi samotnými, otvírají i praktická témata, která můžeme řešit. Jasně tedy zase uvidíme hranice, v jakém jsou stavu svůj život, v jakém je stavu. Uvidíme naše vize, jestli ještě jsou naše. Uvidíme nadhledy, tedy celou pravdu o svém životě, nebo i o druhých lidech. Zajímavé ale je, že všechny karty jsou o jedné osobě, o nás samotných. Máme se tedy uklidnit, opečovat, vyživit, naladit, nebo prostě být šťastní. A to proto, abychom byli šťastní. A proto, aby i ti kolem nás byli šťastní. Tak krásný víkend.